Zdravím vás, já se jmenuji Jirka Houska a dneska tady máme další z dílů mých komentářů k věcem, který mi některý z vás naposílali. Dneska to bude jenom jeden pán a píše: Ahoj Jirko, posílám ti 3 obrázky na zhodnocení. Malování olejem se věnuju necelého půl roku a jsem naprostý samouk. Závorka, v 60 letech je to sranda, že? Slušný, to je dobrý. S něčím se peru, ale pomaličku si dávám dohromady souvislosti. Pracuji zásadně bez jakékoliv předlohy. To je pak úplně nejnáročnější, co může být. Žádná fotka ani plenér. A všechno mě tak nějak vyplave v hlavě. Proto se občas potýkám se světlem. Všechny 3 obrázky mají velikost 30x40 cm, ale už půjdu do větších, protože je málo místa na rozmáchnutí. Oni někdy ty malinký formáty mají výhodu, že právě se tam dají, zvlášť u věcí z hlavy, ty věci daleko s nás opravovat, protože pod co na velkém formátě znamená tahy velkého štětce a půl hodina změny, tak na malém formátě se to takhle přejede. Takže výhodu to má, ale zase ten větší formát je taky něco jiného. No. Co se týká podmalby, tak ji téměř nepoužívám a když, tak jen pár fleků pejnovou šedí. Ta na to asi nebude nejvhodnější, protože je míchaná víceméně z pomalu schnoucích barev, takže když už olejovou podmalbu, tak nějaká umbra, okry, něco takového, co bude rychle vyschlý. Protože pak by se to tam mohlo ozývat pod tím. Měj se zatím moc hezky, ať se daří. Oťas. Podíváme se na první obraz. Koukám na první. Tam je trošku vidět u práce s prostorem, že je to dělaný z hlavy. To znamená, že třeba ten plot, ta palisáda, co tam je, tak je vzaná absolutně přímo ze předu z roviny. Že třeba přirozenější pohled by byla, aby to šlo malinko šikmějc a dávalo by nám to tam ten prostor. A taky, když se dívám na ty kameny, tak jsou hodně rovnoměrným způsobem dělaný. Jsou podobně velký, podobně tvarovaný. Pokud by to nebyla nějaká zítka velmi nějaké postavená, což možná je, ale přirozeně by to vypadalo, kdyby ty kameny byly tvarově rozmanitější. Do kamenů bych odrazil víc těch přírodních barev, to znamená víc nějaký zelený okrů. Zkrátka tady by to už porostlo nějakým mechem, který by třeba tam potom se vyschl, zarostl něčím dalším a tak dál. Ale teda nějaký ty okry a zeleně by to chtělo, aby to nebyl jenom šedý kámen. Tady u toho obrazu je to ještě asi výraznější s těma kamenama. To znamená, že oni nepůsobí vlastně tolik jako přírodní skála, což by v tomhle případě asi mělo být, ale víc jako nějaká uměle postavená zítka a zase jsou podobně velký a ještě vepředu jsou trošku menší, vzadu větší, což by asi mělo být naopak, aby tam byla perspektiva. Ale hlavně jsou vzaný tak jako všechny zepředu a i ty zdi jsou takovým rovným způsobem stavěný. Ne úplně všude, třeba tady vpravo v kraji, tam je nějaká šikmice, ale viděl bych tam víc právě stavení toho prostoru na základě zkratek. A potom ty stromy, ty zase ne, že by byly úplně stejný, on každý je trošku jinak velký, ale zase zbytečně třeba všechny stejný druh, potom tady nám rostou dole nějaký jiný, a že i ten les by mohl být třeba druhově bohatší, aby se tam tolik ty tvary neopakovaly. Tady zase, kromě případu kamenů, podobně jako u předchozího obrazu, tak dole pod vodopádkem bych viděl tu vodu o něco dynamičtější, rozbouřenější, protože tam dostane tím pádem hodně energie a nebyla by tolik klidná. A ten strom, co je tam nahoře, jak se tam takhle line, nasadil bych tam výraznější zkratku a přece jenom bych ho udělal směrem k nám větší, směrem od nás uší, aby to mělo perspektivu, aby to tím získávalo ten prostor. Takhle by to byl strom, který se výrazně zužuje směrem od kořenů a zkrátka sedělo by to spíš naopak. A tady ten poslední, tam ty kameny už jsou zase trošku jiný struktury, takže tady ta skála vypadá už o něco přírodnější, ale rozhodně věc, kterou říkám úplně vždycky, víc bych tam propojil barvy, to znamená skála může být zazelenalejší, a někde se přece jenom ty tvary moc opakují. Ta struktura té skály je hodně monotónní, stromečky mají hodně podobnou strukturu a i ta voda v tom vodopádu
se nám opakuje. Tady, kde máme zase ty dva předěly tam v tom druhém schodu vodopádu, tak ty jsou zase podobný. Takže viděl bych tam víc rozmanitosti po všech stránkách. Jak barevný, tak hlavně tvarový, druhový a vzájemný propojování předmětů. Rozhodně bych víc zkoušel pracovat s perspektivou. To znamená, jak tam máš ty kameny, tak vezmeme si takhle to víko od krabice, že by to byl ten kámen, který máš zepředu. A aby to bylo přesvědčivý, tak by bylo dobrý ho dostat takhle třeba do zkratky. Nebo tady to mám takhle zastínění, tady to bylo líp vidět. To znamená, základem té zkratky je nějaká šikmice, něco, co se nám bude diagonálně linout. A pak to bude dostávat prostor. Aby se neopakovaly ty tvary, tak základem je různě velký, různý stopy štětce, znamená někde táhlý, někde naopak kratoučký, někde na plocho, někde ze zhora bodnutí, aby to dostávalo tu rozmanitost. A neboj se klidně v té paletě si míchat nejrůznější odstíny, aby se nám zase ty zelený neopakovaly. Jak jsem říkal, to malování úplně čistě z hlavy je úplně podle mě ta nejnáročnější disciplína, protože ta databáze prvků, který jsme schopni vlastně si vymyslet, je omezená vůči tomu, jak příroda je ve skutečnosti bohatá. Ale dá se tohleto kombinovat tím, že si člověk hodně prohlíží. Možná si ještě víc prohlíží, než když maluje přímo podle té přírody, kterou přímo skopíruje. Ale když jenom chodí třeba po lese a teď se dívá, jak vypadají různý zelený, jak se lišejí, jak vypadají tvary různých listů, i když to nemusí být botanicky přesně definovaný ty druhy. Ale jenom jaký jsou rozdíly, že někde na některý stromy mají podlouhlý listy, některý kulatější, jak se liší kůra, jak se liší kmeny stromu, jak mají zase jinou barvu. Spousta lidí automaticky dělá kůru stromu hnědou, ale přitom většinou jsou ty stromy šedý nebo zelený a málo kdy je to vlastně hnědý. Takže tohleto prohlížení potom pomůže rozvíjet i ty fantazijní věci. Takže doufám, že jsem k tomu řekl něco, co by trochu pomohlo. Potom taky dobrý je přece jenom lehce zvýšit takovou tu volnost v ruce. To znamená, neboj se to někde víc hrábnout. Když tam padá splav nebo vodopád do potoka, tak ta voda se může víc rozstříknout, více tam může přemáznout to okolí, ať je to takový rozvolněnější, aby to vyjadřovalo tu přirozenou dynamiku přírody, která nepracuje nějakým čistým způsobem. Příroda ráda pracuje špinavě, to znamená, že někde tleje nějaká vegetace, teď nám to přes ten kámen spadne, tleje tam uschlej třeba mech, který se promočí a přes něj z něj roste novej, pak z toho roste nějaká další rostlinka. Voda, když stříkne, tak nestříkne tak, aby nám zatím ten kámen koukal zřetelně a stříkne přes celý a dostracena. Takže tohle to by tam možná chtělo, možná i trošku toho, čemu se říká imprese, takového toho méně hmatatelného někdy, a ono to právě zase přidá na přesvědčivosti. Takže tolik pro dnešek. Pod videem najdete zase odkazy, jak na můj Facebook, tak na můj Instagram, kde můžete vidět moje obrazy, odkazy na výstavy, nebo respektive na jednu výstavu, co probíhá teď v Rakovníku, a jinak na galerie, kde můžete vidět moje obrazy fyzicky, a samozřejmě na kurzy, které se nějak tak rozbíhají. Už máme domluvený, že to budeme doplňovat přes léto, i pro případ, že by přišla další vlna korony, takže kdybyste chtěli přes léto se přijít podívat, tak je možnost. Mějte se, ať se daří, ať se dobře maluje. Ahoj.